Hezký den, přátelé, vítám vás u sledování dalšího dílu Talk Show Fontána. No a dnes, jak jsem již avizoval, pozvání přijali pánové Jirka Fajt, Martin Strejc. Kluci, ahoj. Ahoj, Karle. Ahoj, Karle. No a my se budeme bavit o tom, jsme tady celý zarouškovaní, doba koronaviru stále nepominula a nutno říci, že zejména asi u vás to není vůbec jednoduché období, protože vlastně na začátku března se ze dne na den vlastně všechno zavřelo, všechno skončilo a vy jste vlastně skončili bez příjmu, takže jaké to bylo, jaké to je, jaké to bude, Jirko? Já bych to vzal od konce, jaký to bude, to nikdo neví, protože pořád ještě na tom poli té kultury se dějou nějaké změny, pořád jsou nějaká nařízení, nějaké vyhlášky, doporučení, takže nikdo neví, kdy vlastně my se vrátíme zpátky do toho standardního režimu, který byl před tou krizí jako takovou. Jaký to je? No, naštěstí musíme to vzít z té lepší stránky. No. Můžeme sedět doma, můžeme se věnovat tomu, na co za normální okolnosti není čas. Třeba rodina. No dobře, no, ale spíš prostě třeba té studiové práci, protože přece jenom se pořád něco připravuje, pořád se něco vymýšlí, nebo naopak se navazuje na to, co se začalo. No a jaký to bylo? No byla to facka, no, ze dne na den jako ve chvíli, opravdu ve chvíli, když to takhle řeknu, se dozvědět, že přijdeš o kšefty, my jsme tehdy mysleli třeba na měsíc, jo, jsme říkali budiš, no, ale když tě pak postupem času dochází, že to nebude měsíc, nebudou to dva, bude to možná 3 měsíce, půl roku, tak to byla docela facka. No. A zejména asi ze začátku, kdy vlastně nikdo nevěděl, jestli získáte jako drobní podnikatele nějakou tu podporu od státu, to asi muselo být také docela divoké období, kdy jste vlastně nevěděli a neměli tu jistotu. Martina, jak ty jsi to vnímal? Já jsem to vnímal z začátku docela pozitivně, že člověk aspoň si jako odpočne na ten týden 14 dní, jak oni slibovali, ale potom už je to, teď koukám právě na tom, že to je 3 měsíce a 2 dny, kdy vlastně jsme bez té práce, nemůžeme dělat to, co nás baví pro ty lidi. No a ty finance, to je už tak, jako myslím si, že to pociťuje každý. No to říci, že u tebe mě překvapila jedna věc, ty jsi byl vlastně i v kontaktu s ministryní financí Alenou Schillerovou, jste spolu komunikovali na Facebooku, překvapilo tě ta její reakce, že vlastně reagovala i, můžeme říci, na obyčejného podnikatele z Ústeckého kraje? Ono tam, bych se přiznal, tak těch kontaktů do té poslanecké sněmovny je víc. My třeba spolupracujeme ještě s paní Evou Fialovou, která je naše kamarádka, která sedí za, teď nevím, jestli přesně to řeknu, odbor sociálních věcí v poslanecké sněmovně. A takže máme ty kontakty přes ně a je to i jedna politická strana, takže ty kontakty tam jsou a jsou docela i dobrý. Teď se hodně hovoří o tom, kdy vůbec se ta opatření trochu omezí. Hodně se mluví o tom, že 25. května by se mohly začít pořádat akce do 500 lidí. Je reálné vůbec to, že ty akce se opravdu dít budou, že se konat budou? Mají pořadatelé vůbec zájem, nebo tam furt panuje ta obava? Ano, je tam ta obava, protože nikdo neví, jak vlastně reálně, ačkoliv mi říkají, že to má být do 500 lidí, jak reálně se to potom zvládne na místě. Protože když se dělají třeba nějaké ty obecní slavnosti, tak co se bude vykládat, může tam přijít 100 lidí, může tam přijít 1000 lidí, to nikdy nikdo neví, kolik těch lidí se tam objeví. No a ty pořadatelé mají v tuhle chvíli strach, jak to uhlídají, protože řeknou, že ty areály třeba se nedají oplotit, jo, když se jedná ještě nějaká pouť, že běží souběžně s těma slavnostma, tak nikdo neví, co vlastně bude. Jo. Jak to pojmout, jak ty hygienické opatření a neřízení, doporučení, tam budou reálně vykonávané. To je věc, kterou jako nikdo neví a ty pořadatelé někdy říkají, hele, vydržte ještě, uvidíme, co bude, anebo některý to rovnou skrečujou, ale zase jsou takový, který prostě přijdou a říkají, hele, vykašleme se na to o prázdninách, posuneme to třeba září, říjen, listopad. Což je ta lepší varianta. Přesně tak, což je ta lepší varianta. Pak je ta středně lepší varianta, letos to dělat nebudeme, uděláme tu akci za rok, ale zůstává to tak, jak to je. A pak je ta horší varianta, že prostě řeknu ne, nebudeme to dělat. Je to vlastně i podobné tady u nás v nákupním centru Fontána, kdy určitě by se měla konat akce Krampus Show, měly se konat také akce zpátky do školy, loučení se školním rokem a budeme šťastní za to, když Krampus Show se alespoň uskuteční. To budeme doufat. To budeme doufat všichni a samozřejmě i obyvatelé města Teplice. Spousta známých tváří, ať už zpěváci, herci,
přerušila, nebo ne přerušila své podnikání, ale kromě toho, že neměli co dělat, tak šli do normální práce. Šli opravdu pracovat, jak je to, pánové, u vás? Hledali jste práci nějakou? Našli jste nějakou práci? Musím se přiznat a ani se za to nestydím, že ta situace je opravdu tíživá a pokusil jsem se najít nějakou brigádu, aspoň na chvíli, ano, pro jednu společnost na call centru. Hmm. A je to změna a každý člověk by měl vyzkoušet všechno. Tak jako čekám akorát, až nám povolí naše akce, aby ta změna byla zase příjemnější, ale... Nebudeš muset dávat výpověď na dvouměsíční výpovědní dobou. Ne, já jsem, mám naštěstí dobrý vedoucí a všechno je domluvený. A... Jirka, ty jsi neuvažoval o tom, že bys šel opravdu do práce? Ale taky jsem nad tím uvažoval, dokonce jsem prošel tím školením, ale pak jsem říkal, že radši toho využiju na tu práci, který asi běžně nedostanu. Takže, jak jsem říkal na začátku týhletý, to už šel studiová práce, nějaká ta administrativa, to je věc, která prostě stojí, jo, ve chvíli, kdy my jsme každý den pořád někde, tak není čas potom večer, no takhle čas je, ale už není ta chuť sednout k tomu počítači a něco tam vytvářet, hrabat se v muzice nebo něco takového, takhle je na to čas a můžu se tomu věnovat. Plus ještě se můžeme věnovat taky zaplať pánu konečně svým koníčkům. To je pravda, že Jirka teď stráví ten čas doma a dělá muziku pro naše projekty. A my vlastně díky tomu můžeme i, jsme se dali konečně do točení CDčka pro náš projekt Modern Talking Revival.cz a jsme tak v té menší polovině. Jste v menší polovině, jinak prozradím, že písničky z tohoto projektu budou moci slyšet i návštěvníci nákupního centra Fontána, protože ty písničky se tady budou hrát. Jak se tedy daleko? Kdy Modern Talking Revival.cz vyjede opravdu ven? No, plné slávy. No, ono už to mělo vyjet. Ano. To je jedna věc, no, ale den předtím vláda řekla ne, akce maximálně do 100 lidí, tak to jsme ještě říkali, no budíš, tak by se to dalo udělat, no, ale pak to zavřeli úplně. Tak jsme říkali, a máme po srandě, no. Opravdu den předtím, než měl proběhnout ten křest toho projektu, tak jsme Bílině s tím... Bílině měl proběhnout. Tak jsme s tím měli vyjet ven. No samozřejmě, že když jsme s tím nebyli, tak jsou tady mezi námi někteří, kteří si to měli upřímnou radost, jo. Ale z toho my si absolutně nic neděláme. No a teď se čeká, jestli to povolí, no, takže já počítám někde na tom podzimu, že bychom se do toho mohli zase pustit naplno. Web běží, Facebook běží, no teď se k tomu dodělává ta hudební stránka, která byla hotová samozřejmě na ty half playbacky, s tím, že prostě naběhneme, zaspíváme na živáka do toho, no a teď se ještě k tomu pomalinku začíná točit nějaký to CDčko, protože přeci jenom nějaký ten materiál, co se k tomu potřebujeme mít, je to lepší. Takže počítám na ten podzim, že bychom s tím mohli vyjet už naplno. Bohužel ta situace je taková, že až podzim, no, už to dávno mělo být. No a mezi tím taky připravujeme jedno velké překvapení ještě pro část zbytek naší kapely, o kterém zatím hovořit nebudeme. A myslím si, že to bude radost. No, počkej, tak když už si to trošku nakousl, tak pojďme to dokousnout. Ne, někdy to se teprve objeví, to je jako pak veliká taková třešnička. Je pravda, že my jsme trošičku včera zrovna nahlodali naší zpěvačku Lucku. Jsme řekli, že na ní připravujeme takovou jednu kulišárnu a že i na našeho kytaristu Radka taky. No a oni z toho asi chudáci nespí teda, no, protože se bojí, co od nás můžou čekat, jak se tady taky od nás říká na severu, že nic dobrýho od nás čekat nemůžou, ale prostě chystáme pro ně překvápko a myslím si, že budou teda hodně koukat a bude to jenom ku prospěchu věci. Tak uvidíme. No. Pánové, díky moc za návštěvu u nás ve studiu, Talk Show Fontána, zase někdy naviděnou, no nejpozději 31. Přesně, tak budeme se těšit. Ahoj. Mějte se krásně, ahoj přátelé. Sherry, lady. To nemůže chybit. Tolik tedy další díl Talk Show Fontána, mějte se krásně, ahoj. Ahoj.